Jestli bych mohl poprosit o chvilku pozornosti. Za sportkar tým Žaplaga vás tady všechny zdravím. Snažili jsme se udělat maximum z této akce, doufali, že se vám to bude líbit. Co se týče organizace, máme tady, už jste si všimli, točenou kofolu, točené pivo, nějaké kapříky, příspěvky jsou dobrovolné. Jinak, co se týče kultury, tak teď za mnou už se tady chystá vyhlášená kapela Rodokmen a zhruba od 8 hodin. Zhruba do 8 hodin zahraje rocková skupina Fingers, takže doufám, že nám vydrží počasí a dobře se bavte. Pane kapelníku S! Je to na vás.